Krásný dobrý den, zdravím vás ze svého auta. Asi jste si v titulku videa přečetli, že dneska půjde o recenzi nových sluchátek od Niceboye. A tak si možná říkáte, proč sedí v autě, když přece sluchátka se v autě nepoužívají. Ano, to je pravda. Já nicméně žiju v takovém menším klidném městě a proto jsem se dneska v rámci dalších povinností vydal do Prahy, kde je dost hluku, abych tyhle sluchátka otestoval. No a proč bych je měl testovat zrovna v hlučné Praze? Protože jde o sluchátka Hivepins 2 ANC. A právě to ANC na konci názvu těchto sluchátek znamená Active Noise Cancellation, čili aktivní rušení hluku. Tedy jsou to sluchátka, která i když je kolem vás spousta hluku, tak ten hluk by vás neměl rušit a neměl by do zvuku, který reprodukují právě ona sluchátka, nijak pronikat. No a to můžeme otestovat v hlučné Praze. Ovšem ještě předtím si dáme takový malý auto-unboxing. V krabičce Hivepins 2 ANC najdete samozřejmě nabíjecí box se sluchátky, nechám si ho až nakonec. Vytáhnu výplně, je tady další kryt, pod ním klasické příslušenství, nabíjecí USB-C kabel a silikonové nástavce na sluchátka, tak abyste si mohli zvolit tu správnou velikost, která vám bude vyhovovat podle velikosti vašich uší. A když se mi to povede, dostanu ven i poslední součást balení a to je návod. To méně zajímavé máme za sebou, to nejzajímavější je tady. První věc, nabíjecí box se sluchátky je opět stejně jako u klasických pinsů matný a má i takový dokonce pocit, omak, že je to měkký plast, nicméně je to tvrdý plast. Na přední straně nabíjecího boxu jsou 4 diody, které signalizují, jak moc je box nabitý, na zadní straně USB-C na nabíjení. No a teď jdeme na sluchátka. No a já musím říct hned na začátek, že tyhle ty sluchátka se vážně povedly. Oproti ostatním sluchátkům od Niceboye, ze kterých já jsem vždycky měl pocit, že jsou, jak bych to řekl, že jsou víceméně určené pro puberťáky nebo pro velmi mladé lidi. Je to takový hravý design. Jsou tahle sluchátka o poznání dospělejší a musím říct, že cena, za kterou se prodávají, je znát i tady. Prostě v kvalitě a v pocitu, který z těchto sluchátek dostanete. Mimochodem, zajímavá věc, která na mě už tady teď bliká, je dioda. Sluchátka se chtějí připojit k telefonu nebo k jinému zdroji zvuku a nebliká na mě klasická červeno-modrá, což já sám za sebe kvituju, protože já ji považuji za dost takovou křiklavou kombinaci barev. Tady je to bílá a oranžová, potom klasická stavová dioda je bílá. Mimochodem na boxu diody svítí taky bíle. No, sluchátka vypadají báječně, celé balení vypadá báječně, všechny vlastnosti, která by ta sluchátka měla mít, vypadají taky báječně. Sluchátka do boxu, nastartuju auto, jedeme do centra Prahy a tyhle sluchátka pořádně otestujeme. Tak jo, moje dnešní cesta po Praze začíná. Ano, přiznávám, v takové klidnější čtvrti, ale chci dojít až do centra a přímo u magistrály ANC otestovat. Kde jinde taky. Mimochodem, první dojmy z těchto sluchátek už jste viděli, když jsem je rozbaloval, ale hlavní a zásadní a super dojem přišel, až když jsem je zapnul a pustil do nich hudbu. Tyhle sluchátka mají vážně skvělý zvuk. Jasně, je to kategorie kolem 2000 korun, to znamená, že už od nich přece jenom něco očekáváte. A tady se to prosto naplňuje. Skvělý basy, skvělý středy, skvělý vejšky. Prostě ty sluchátka hrajou jako víno. Pokud bych je měl porovnávat, tak třeba takový AirPody od Apple, který stojí jednou tolik, jim v zásadě nemůžou ani moc konkurovat. Prostě ten zvuk je vážně skvělý. No nic, jdu dál na cestu, sluchátka by na jedno nabití měla vydržet hrát až 6 hodin, tak uvidíme, kam dojdu, jak dlouho to bude trvat a jak to dopadne. Tak tohle to už je přece jenom trošičku rušnější Praha, kde jsem tam projede nějaké to auto, je trocha hluku. A já jsem na cestě zhruba půl hodinky, sluchátka hrají bez zaváhání a já musím říct, že zvuk jsem si prostě zamiloval. To, co funguje spolehlivě, je také dotykové ovládání na sluchácích. V zásadě funguje stejnými zkratkami jako třeba u obyčejných pinců. Je tu jenom jeden rozdíl. Tyhle ty sluchátka mají ANC a to je potřeba zapnout. V první generaci sluchátek to bylo 4 dotyky, toho
jednoho sluchátka, což fungovalo v pohodě, ale někteří si stěžovali, že se netrefí do těch 4 dotyků správně a prostě nedaří se jim ANC zapnout. Proto v téhleté generaci, která pomalu přichází do prodeje, už se ANC zapíná dlouhým podržením kteréhokoliv sluchátka. No, nic, pořád mluvím o ANC, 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 tak jdeme do centra magistrále, ať je tam pořádný hluk a vyzkoušíme to. A tohle to je místo, kde si myslím, že dost možná úplně nejlíp můžete vyzkoušet, jak funguje Active Noise Cancelling. To znamená na místě, kde je non-stop hluk, non-stop pohyb aut. Já doufám, že mě slyšíte, ale já, když si pustím hudbu do těchto sluchátek, tedy Hivepins 2 ANC, tak slyším úplně výborně. Active Noise Cancelling za mě funguje na jedničku a hodně zajímavý je i takzvaný ambient mod, který naopak hluky kolem vás jakýmsi způsobem zvýrazňuje. To znamená, pokud třeba běháte ve městě a chcete běhat bezpečně a zároveň poslouchat muziku, může to pro vás být řešení. No a já z tohohle místa zase utíkám někam do klidu. Tak jsme o pár dní dál, já jsem u holiče přišel o pár vlasů a získal jsem za těch pár dní další zkušenosti s těmito sluchátky, tedy Noiseboy Hivepins 2 ANC. A jakáže ta sluchátka jsou? Řeknu to úplně jednoduše. Za mě je to prostě pecka. Ty sluchátka výborně hrajou, mají skvělou výdrž na baterii, to znamená 6 hodin na jedno nabití, nějakých 24 hodin se skrývá v tomhletom boxu. Jasně, mají věci, jako je třeba bezdrátový napájení podle standardu či, to znamená, že ho tu krabičku s nabíjecí box se sluchátky položíte na bezdrátovou nabíječku nebo jiný zařízení, který pracuje s tímhletím standardem. Jsou odolný proti vodě podle protokolu IPX5, to znamená, že bez problémů s nima můžete zmoknout nebo v nich třeba běhat. Mají spoustu dalších skvělých vlastností, ale za mě tyhle ty sluchátka skvěle hrajou. A i přesto, že všechno, co mám, tedy myslím tím elektroniku, telefon, počítač, tablet, mám od Apple, tak kdybych si v obchodě vybíral sluchátka, no nevím, AirPody by to měly nahnutý. Takže Noiseboy Hivepins 2 ANC za mě výborný tip k Vánocům, nebo třeba k narozeninám, nebo si je kupte prostě jen tak, protože vám vážně udělají radost. Jsou skvělí.